sestry Marienovi, poslovenici, která do zapodárníku, tak vás tu máme, bratři, v noci Stalinovi. Však ne tak jako včera, dnes už bez šeříků. Však díky za železné polubičky míru. A díky za politky s chutí hoštích mandlí, které je přilíbezné, zavraždili víru. Na cestě rudé šípky, jako pomník padní. Vám poděkování a vřela obětí za provokování a střelbu do dětí. A naše domovy jsou vám domové. Svědky jsou hřbitovy páchnoucí. Vím, byla by to chyba plivat na pomníky. Nám zbývá naděje, my byli jsme a budem. Pašojo, spasíba, bratě, zachváči. Spasíba, bolši. Nikak dá nezabudím, nikak dá nezabudím.